Knížka Jak se dělá galerie vyšla již v druhém rozšířeném vydání v edici Junior Moravské galerie a pro velký úspěch byla přeložena do několika světových jazyků. O vizuální podobu knížky se postarali umělci David Bem a Jiří Franta. Texty napsali kurátoři Moravské galerie Ondřej Chrobák, Rostislav Koryčánek a Martin Vaněk. Jak už samotný název napovídá, knížka je vlastně takovou netradiční encyklopedií, seznamující čtenáře s historií a samotným fungováním galerií a muzeí umění. Na knížce je bezvadné to, že i když je určena primárně dětem, nabízí mnoho zajímavých informací i pro dospělého čtenáře. Lidé často neví, co vlastně všechno obnáší práce v galerii, jak vzniká výstava nebo jak se pečuje o umělecká díla. Kdo je to například restaurátor, depozitárník nebo jaký je rozdíl mezi kurátorem a kustodem? To všechno zní trochu jako nějaký cizí jazyk, který ale právě knížka poutavě, vtipně a srozumitelně vysvětluje čtenářům jakéhokoliv věku. Takže pokud byste rádi prozkoumali svět galerií a muzeí z pohodlí domova, pořiďte si galerii k vám domů. Doporučujeme.